OK, dámy a pánové, všichni nás vítáme na začátku tohle videa. A tohle video bude dneska taky informativní, kde si vlastně řekneme to, co se týče, kde budou streamy a jak budou probíhat. Streamy tady probíhaly jako restreamem, to znamená byly jak na YouTube, tak na Twitchi, to se částečně samozřejmě zachová, plus k tomu přibydou vlastně dva dny v týdnu, který budou věnovaný speciálně Twitchi. Bude to pondělí a bude to pátek. Tyhle dva dny, pondělky a pátky, budou streamy pouze a only na Twitchi a je to určitě krok z mojí strany, který jsem už chtěl plánovat do budoucna, chtěl jsem ho udělat, protože chtěl bych přesunout to streamování částečně na ten Twitch, z toho důvodu, že YouTube nedává možnosti a je v hodně věcí hodně omezující a svazující v tom, co můžete a co nemůžete. Ať už je to koukání se na různý random videa, ať je to pouštění, dá se říct, jako i vůdby, ať je to další hromada věcí, které prostě YouTube nemá a určitě mít nebude, v tom prostě Twitch má navrch. A zároveň je to i určitým systémem, který Twitch dává, to znamená, máte tam vlastně určitě možnosti vytvoření takových jakýchsi loyal pointů, když to řeknu. Bylo to teď nový, co jsem vlastně včera poprvé testoval na streamu. Znamená, kdo má na Twitchi, si to mohl vyzkoušet, že to funguje. Myslím, že chtěl bych to vlastně teď ukázat, jak to funguje. Takže doufám, že to trefím. Znamená, app. Tak, to znamená, máme tady scénu s Twitchem normálně a v tenhle ten moment vlastně normálně, když běží stream, tak samozřejmě čumíte na mě, jo, na tu kamesu, chápeš? A pak tu vpravo máte, v tomhletom místě budete mít logo. Budete mít tady tohleto logo, jinak je tady nový banner, teď nebyl vidět. Jep, novější banner, vypadá pěkně. Víš co, musíš se pochlubit. A tady vpravo je pak vždycky taková ikonka. Ta ikonka, když si pak na ní kliknete, tak má několik možností a v té dané chvíli vlastně si tam můžete vybrat něco, co se týká vlastně tyhle ty tabulky, jak samozřejmě tady pár nových věcí, je tady vlastně odpočet s tím, kdy streamy probíhají, máte to tady napsané, zároveň je tady odpočet vlastně za jak dlouho ten stream začne. Plus je tady jedna z novějších věcí, která je i tady na Twitchi, je tady tenhle sound panel, ale K tomu samozřejmě jen tak prostě ve zkratce máte tady různé možnosti využití vlastně zvukového efektu během streamu, který může navázat na to, o čem vlastně to daná situace je. Máte tady různý prostě, ať je to tag live, ať je to já nevím, třeba z čelistí, že songa, rip a tak dále, kde využijete bity a uděláte prostě sound alert. Toč k tomu, nejnovější věc, která tady je, ale má vlastně tři funkce, je tady samozřejmě přehledová tabulka subů, bitů a poslední věc jsou goldy. Golds jsou vlastně, tak jsem pojmenoval, ty loyalty point, což jsou vlastně pointy vaší oddanosti, se dá říct, toho, že vy když se díváte na stream, a když si to tady ještě takhle rozkliknu, tak tu máme vlastně loyalty points, což vlastně jsou právě ty goldy. A vy tím, že budete sledovat, tak máte, že vlastně dostanete automaticky jeden ten gold za každých 10 minut toho streamu, který jste zhlídnuli. To znamená, že za hodiny jich máte 6 a tak dále, takže prostě to už si sami můžete spočítat. Ale jde principálně pak o to, že tady určitý systém vlastně toho, že tady máte samozřejmě leaderboard, kde si můžete čeknout, kolik má těch pointů a tak dále. Po případě pak tu máte vlastně redeem, což je odměnový systém, který je tam teď nastavený nějakým basicem, ale je tam možnost ho upravit. To znamená, že v této chvíli je tady něco typu, že v tenhle moment já si budu odebírat dobré random lidi ze Steamu, musí tam přidávat maximálně lidi, kteří buď jsou na mém Discordu, to znamená, že je nějak znám, alebo to budou lidi skrze právě loyalty pointy, který si vlastně za těch 200 goldů budou moc prostě, že si je přidám na ten Steam a budu vědět, že je to člověk, který opravdu strávil, když si to vezmete, tak je to 2000 minut vlastně sledování toho streamu, takže je to někdo, koho opravdu už nějak z toho chatu budete znát. To samé pak je tady něco na vyšší úrovni, se dá říct, je to Instagram, prostě přidání si, že jo, na Instagramu, máte tady in-game prostě přidávání, máte tady hození follow na váš prostě Twitch, to jsou prostě taky basicy, je tady třeba věc za 5000, což je mod for day, to znamená dostanete moderátora na jeden den, samozřejmě tady, že musíte respektovat a být prostě nice, chápeš, k těm lidem, není to o tom, že dostanete
dostanete a budete si moc dělat, co chcete, ale budete muset respektovat samozřejmě nějaký pravidla. Po případě je ten zbytek. Ale to je takový basic, to je takový základ, ale spíš chtěl bych tam vložit něco kreativnějšího, zajímavějšího. Je tam věc, napadla, že bych tam dával vlastně odměnu v podobě random stream klíče, to znamená za to, že budete sledovat ten stream na tom Twitchi, tak vlastně si budete moct za určitý počet těch goldů vyzvednout vlastně random stream klíč a budete si moct vyhodit nějakou random gamesu, kterou vám to vygeneruje. Pak mě napadlo, že bychom sem dali určitě nějakou pak třeba sledující giveaway, do kterých se právě lidi budou moc zapojit tím, že budou mít ty goldy, to znamená za určitě počet goldů se do ty giveaway budou moc zapojit a zároveň ještě mě napadlo pár nějakých kreativnějších věcí, do kterých bych chtěl tam přidat jako možnost nějaký odměny pro toho diváka za tu sledovanost a to je... Že bych teoreticky, to co mě teď napadlo, že by se vlastně udělal video s tím týpkem na nějakou danou hru, třeba i kterou má a prostě hodilo by se video nebo hodil by se nějaký stream nebo něco podobného a v podobě prostě určitý loyalty prostě za odměna za jeho loyalty takhle, za jeho podporu v té sledovanosti, kterou dává. Jinak samozřejmě na Twitchi, co se týče tady všechno k informacím, myslím si, že to je úplně všechno. Aktualizoval jsem tady i v informací vlastně všechny sociální sítě. Znamená je tady Instagram, je tady fan Discord, nově je tady přidaný právě Reddit, kde je právě ten komunitní, který najdete pod r/galadro a tam můžete vlastně se přidat, takže kdo z vás ještě neučiní, tak tam zkušte, hoďte tam sub a přidejte si na ten Reddit, zároveň tam můžete samozřejmě postovat všechno, co se týká streamování, Twitche, YouTube a tak dále dohromady. Pak samozřejmě Steam skupina, která tady nějakou dobu nebyla, to si myslím, že tam od kostu nebyl a samozřejmě ke kru, ke GTAčku. Ve výsledku je to hlavně z toho důvodu, co teď budu streamovat vlastně, to znamená pondělky, pátky tady na Twitchi, je to hlavně z toho důvodu, že je tady obrovské množství možností, které můžete vlastně udělat, který můžete vlastně nějak propojit a udělat interakci s tím chatem, to znamená, že ten samotný Twitch je v tomhle tom strašně kreativní a můžete tady udělat spoustu věcí. S tím, že YouTube je strašně strohý a je to jenom čistě o tom, že máte prostě chat a nemůžete s ním vůbec nic udělat. Tady ať už za to, že tu máte prostě nějaký předplatný v podobě subů, takže ty lidi dostávají prostě ten odznak, to znamená, je to zase prostě nějaký ten chat je tím prostě nějak rozlišený, máte tady možnost toho, že pokud někdo pošle byty, dostává, že jo, prostě tady nějaký značku do toho chatu skrze to, že je tady ten loyalty systém, je tady prostě obrovská hromada věcí, který YouTube nijak neumožňuje a je to prostě... Na druhou stranu, i když pak k tomu připojíte to, že je tam strašný problém s autorskými právama, to znamená, že vy když tam pustíte třeba někde v nějaké hře nebo kdekoliv prostě něco, zahraje vám copyrighted song, už prostě je tam problém, už tam máte nahlášení strany, třetí strany za porušení autorský práva a další prostě obrovský problémy. Může se tam objevit nějaký obsah, který je prostě na YouTube závadný, to znamená, já si myslím, že je to nahota, že jo, je tam, nevím, nějaká sexualita, tohleto, takže pokud by to v nějaký hře třeba bylo, YouTube by to klidně mohl vyhodnotit, že je to porušení, tím pádem by to video, ten stream mohl bloknout, nevím, jestli až do formy strajku, ale... Je to prostě mnohem víc komplikovanější a vzhledem k tomu, že už jsem se na YouTube užil těma strajkama, ať už i ze své blbosti a ne úplně ze své blbosti, prostě už jako prostě spálil v tomhle, tak z toho důvodu bych chtěl rád se věnovat tomu Twitchi, přijde mně i ta komunita, to prostředí celkově je mnohem lepší, zajímavější a říkám z mé strany možnost prostě něco dělat, něco vytvářet, něco prostě rozšiřovat a dávat sem další možnosti, co by ten stream prostě mohl zlepšit. YouTube je v tom prostě strašně basic, strašně obyčejný a nenabízí nic zajímavého, kreativního, je to prostě nic zajímavého, nic extra, že budu samozřejmě moc rád, když budou lidi určitě chodit koukat na Twitch, byl bych za to samozřejmě strašně moc rád.
Říkám, pondělky, pátky bude only na Twitchi, pokud samozřejmě někdo z vás je strašně prostě zarputilý a chce sledovat jenom ten YouTube, tak samozřejmě tu možnost bude mít, bude to samozřejmě ostatních 5 dní, krom vlastně pondělí a pátku, kdy to bude only Twitch, zbylých 5 dní vlastně bude restream, to znamená jak na Twitchi, tak na YouTube, ale tak samozřejmě v této chvíli, pokud si nechcete nechat ujít žádný stream, tak v ten daný moment je pro vás lepší sledovat to na Twitchi, z toho důvodu, že tu máte i menší delay, než je na YouTube, je to sice rozdíl asi 4 vteřin, že na Twitchi je asi 6 vteřin, YouTube má delay 10 vteřin, to už je takový, ale OK. Ale celkově, ať už je to i z pohledu nějaký MMS nebo tohle, Twitch je podle mě lepší platforma a chtěl bych do budoucna na ní začít aktivně působit a prostě ne, YouTube ne úplně jako hodit pryč, ale prostě YouTube, teď tam pravidelně vydám videa, takže si myslím, že YouTube je prostě na ty videa, tam je to tvořený, ale ten stream tam prostě není moc dobrý, takže budu strašně moc rád, když budete chodit na Twitch, budete sledovat na Twitchi a prostě když ta komunita začne vznikat a růst prostě na tom Twitchi. Takže to všechno pro to je video. To bylo oznámení vlastně kolem toho, kde budou probíhat streamy, jak budou probíhat zároveň k nějakým novinkám, co jsou teď na Twitchi, kolem těch loyalty pointů a tak dále. Samozřejmě ty odměny a tohle to ještě nějak domyslím, dořeším, dodám to tam všechno, aby to tam bylo ready. Co se týče vlastně chatbota, ještě tam chci přidávat, který bude reagovat právě skrze tu giveaway, takže toť vlastně k tomu. A to je ode mě všechno, to jsem chtěl asi nějak říct, asi jsem to trošku víc natáhl, než jsem chtěl, ale nebude to nějak stříhaný, bude to takhle, jak to prostě šlo, jen jsem si to takhle chtěl hodit takovou informačku, bude to prostě taková rychlá informačka, samozřejmě je to na vás, ale byl bych strašně moc rád, kdybyste začali koukat na Twitchi, že dneska nás čeká 5M-ko na roleplay serveru, takže první takový roleplay stream a doufám, že to bude vydařené, doufám, že se to bude líbit, takže zatím se mějte, budu se těšit na večerním, respektive odpoledně večerním streamu a případně v dalších videích, že se zatím mějte a čus.